vedle sebe, jaké by to bylo, kdyby jsme si všichni vzali do ruky modrou a stoupili bychom si vedle sebe. Co bychom vytvořili? To by nebyla duha, kdyby měl každý dobrý papír. To by byl jedna modrá čára, že jo? Ale my máme spoustu barev a tím jsme vytvořili krásnou duhu, že jo? Jo. Co si myslíte, proč pán Bůh stvořil tolik různých zvířátek? Žirafy. No a proč stvořil tolik různých barevných kytíček? Proč to udělal pán? Protože ani bude všechno hezčí. Ano, protože je to hezčí. A kde existuje? Líbilo by se vám, kdyby na světě byli... Líbilo by se vám, kdyby na světě byli sami psi? Ne. To by byla trošku nuda, že? Ale my jdeme do zoo a my tam vidíme spoustu zvířat, že? Jste a líbilo by se vám, kdyby všichni vypadali jako Leonka? Ne. Leonka je moc krásná holčička, ale nechtěli bychom být všichni stejní, protože bychom se pletli, všichni bychom měli tmavé vlasy a pán Bůh stvořil Klaudinku se světlýma vláskama, Leonku s hnědýma dlouhýma vláskama, a mě s hladýma vláskama.